Dobrý den, jak regenerace a uvolnění našich lopatek a hrudního prostoru. Naučíme se cvičení, které pomáhá při potížích v této oblasti, kde třeba vznikají bolesti kolem lopatek a v té hrudní páteři. Pustíme se teda do úvodního cviku. Já se jmenuji Václav Ocásek a provedu vás výukovým videem, které je zaměřené na cvičení podle čínské medicíny, čínského cvičení Qigong. Postavíme se na šíři našich ramen, sevřeme takhle ruce v pěst a dáme si je takhle bokům. Lopatky jdou k sobě. A nyní jdeme takhle s rukama dopředu, rozevíráme ruce, dlaně jsou vzhůru a vracíme se nazpátek, svíráme pěsti a lopatky jdou k sobě. A opět před sebe rozevíráme, dlaně vzhůru, vracíme, stahujeme. A dopředu rozevíráme a vracíme do zádu, svíráme ruce v pěst, lopatky jdou k sobě a před sebe rozevíráme a do zádu. A teď to otočíme, ty dlaně budou směrem dolů, takže jdeme dopředu, dlaně jsou k zemi a vracíme, svíráme ruce v pěst a dopředu. Dlaně k zemi a zpět, svíráme ruce v pěst. Vpřed, dlaně k zemi a vracíme, svíráme ruce v pěst, lopatky jdou k sobě. A ještě jednou, dopředu, dlaně k zemi a vracíme lopatky k sobě. A ještě si to procvičíme s dýcháním. Takže ta první varianta, výdech, jdeme dopředu, nádech, zpět, výdech, dlaně vzhůru, nádech, zpět, výdech, dlaně vzhůru, nádech, zpět. A teď druhá varianta, kdy dlaně jsou směrem k zemi, výdech a nádech, lopatky k sobě, výdech a nádech. A ještě jednou. Výdech a nádech. Uvolníme se na chvilinku, jak zamáváme pažemi, abychom je uvolnili, ramena, trapézy, ruce. Tak, výborně, zakončíme. A nyní nás čeká druhá fáze tohoto cviku. Opět si dáme takhle ruce v pěst a v bok. Lopatky jsou u sebe. A nyní jdeme takhle dopředu a nyní se takhle vracíme směrem do zádu a svíráme ruce v pěst. A opět dopředu a do stran, lopatky k sobě a vracíme k bokům a před sebe, rozevíráme, jdeme do stran a k bokům. A můžeme to spojit s dechem, výdech a nadechujeme. Jdeme k boku. Výdech, nádech, výdech, nádech. Ještě jednou, výdech a nadechujeme. A teď to samé, akorát je s dlaněmi k zemi. Takže výdech, dlaně k zemi a jdeme takhle do stran, k bokům s nádechem. Výdech a nádech. Výdech, nádech. Výdech, nádech. Výdech, nádech. A ještě jednou výdech a nádech, lopatky k sobě. Tak, uvolníme ruce a na chvilinku je uvolníme. Uvolníme trapézy, ramena, celé paže. Tak a můžeme zakončit. Tak to bylo teda cvičení na oblast lopatek a hrudního prostoru. Cvičíme každý cvik minimálně 15krát.
A když budete cvičit potom delší dobu více dnů, tak potom si můžete ten počet opakování navýšit, protože čím se to potom více cvičí, tak ty účinky se zvyšují. Děkuji teda za vaši pozornost, přeji, ať vám cvičení pomáhá a mějte se krásně.